Kontrolujeme stadion v extraligovém utkání po vítězství, tak jaké to bylo se fanoušky a pod tak vypjatém závěru zápasu. Jo, úžasný pocit. Jsme hrozně rádi, když pak hrajeme doma před našimi skvělými fanouškama. A užili jsme si to, když to bylo ještě potový vypjatý takhle, tak potový se vítězství chutná. Jsme hrozně rádi, jsme to udrželi, že dva zápasy po sobě jsme vlastně dokáželi udržet vedení a myslím si, jestli nekecám, bychom ještě letos neprohrávali, takže musíme hrát furt stejně. Pojďme tedy k závěru, protože sám si říkal, bylo to vypjaté utkání. Co se tam dělo v závěru, protože na to, že je čtvrté kolo, tak to vypadalo jako spíš sedmý zápas semifinálové série. Upřímně, já jsem to vůbec neviděl. Já jsem nevím, jak vůbec jak to vzniklo. Jsme dvě vteřiny do konce a nějak konec a najednou už tam u sebe šli a pak se sili týmy na led, pak tam bylo něco zbytečný, ale jak říkám, začátek jsem vůbec neviděl. Emoce k tomu patří a klobouk dolů se před Hradeckým a před tou půlkou, která přišla, se s námi podat ruku. To jako je super, další pár hráčů odešlo, když ruku ani nepodali, takže k těm nemám co říct. Tak pojďme k tomu, co tomu předcházelo. To znamená, tvoje dva góly, stejně jako Liberci, máš pět gólů ve čtyřech zápasech. Co se děje s Matějem Beranem? Životní forma, proč to tak lepí? Já mám super spoluhráče, já jsem rád, že hrajeme tady na tom malém hřišti, mě to vyhovuje. A změnil jsem hokejky, nebo mám jako českou firmu z Odinky a jedno s druhým prostě. Pořádně jsem trénoval v létě jako všichni a teď to prostě lepí, musím využít to, dokud to lepí, že takhle to samozřejmě nemůže být furt, ale kluci mě dobře hledají, odráží se to tam, tak já jsem rád. To styl tvé práce, ale možná práce Kladné jako celku, prostě chodit před tu bránu, protože vlastně, když se podíváme na ty tvé góly, tak víceméně je to všechno z toho slotu nebo těsně před bránu. Jo, tak já celý život vlastně hraju kolem té brány a teď se mi to tam podráží a jak říkáte, je to asi z toho Kladna a na tom malém hřišti je to o to lepší, uděláte dva kroky a jste před bránou, takže to já jsem hrozně rád, že tady máme a já doufám, že budeme dál vyhrávat, se s námi budeme se počítat. Jo, díky. Je to asi hodně příjemný vstup pro vás celkově do sezony, že jo? Že vám to může dodat třeba sebevědomí, sebedůvěru. Jo, to určitě, ale my jsme si věřili od první minuty, od prvního zápasu. My ty média moc neřešíme, nebo co se píše samozřejmě, ale my víme, jaké jsou naše silné stránky a chceme dál pokračovat i v těch výkonech, se s námi musí počítat. Jsou to jenom 4 kola, samozřejmě to nic neznamená, ale start je to pro nás jako super. Takže jste si věřili do začátku, ne? Jo, nemůžete jít do sezóny, jestli nevěříte, že jo? Ale my jsme si samozřejmě věřili, jaký to zdraví se tam bylo a my víme, co chceme hrát a myslím si, že to budeme všichni dodržovat, tak že můžeme hrát s kýmkoliv, to si myslím, že jsme tak ukázali, jsme hráli se 4 vlastně top týmama a my jsme spokojení, já nekolik máme bodů, ale my jsme spokojení, to ještě naší vlastně hloupostí jsme první zápasy tak ztratili. Jo, a že my jsme spokojení, si myslím. Říkali jste si, že se dneska nesmí stát, aby se ztratil to dvougólový vedení? Prosím? Myslíte, jste si říkali, že se nesmí stát, abyste zase ztratil dvougólový vedení? Ne, my si prostě, my se na to snažíme nemyslet, nejhorší je na to myslet a hrát to hrozně opatrně, a pak akorát soupeř bude furt na nás bušit a něco si tam může odrazit, že my se snažíme hrát furt stejně a Hradec má velkou kvalitu, ale my jsme rádi, že jsme dokázali vyhrát. Ještě na konci jste si to hodně vyříkávali, tak byly tam velké emoce ještě při tom podávání těch rukou, nebo to už bylo v klidu? Jo, to bylo celkem něco tam bylo, nějaké emoce, ale to bylo vlastně mezi jenom dvouma hráči, vlastně tam vyříkávali. Myslím si, že to bylo v pohodě a zase bylo vidět, že to bylo, byli to oba cizinci, ale slušně si to vyříkali a prostě podali si ruku a až to od toho, takže tohle by to mělo vlastně ve sportu být, ať se stane cokoliv, ta ruka podá a je dobře, že takhle to bylo. Jste říkal, že vůči tomu, co se píše, tak asi ruku na srdce, my tady všichni jsme jako trochu pasovali Kladno dolů do spodních pater tabulky, tak je to i takový jako trochu příjemný vzdor médiím, že jste tuhle chvíli v té tabulce asi třetí. Tak já bych upřímně řekl, že my média je to poslední, čtyřem blbě, co nás zajímá. Nebo ne, je to, zní to blbě, ale my prostě to snažíme nečíst, protože my víme, kam nás všichni pasovali, ale teď to nečteme, prostě jdeme zápas od zápasu, chceme sbírat co nejvíc bodů, ať se prostě dostaneme do toho playoff, ať na konci sezóny, ať nás nečeká to, co bylo loni. A myslím si, že máme kvalitní tým a to bychom to letos to playoff udělali a pod tlak se můžeme dostávat jedině sami a to my nechceme a myslím si, že to jsou tady natolik zkušený hráči, jako je Pleky nebo ostatní, kdo k tomu nás prostě drží nás prostě, jak to má být a jsme rádi, jak to je. Ještě Pleky se Smoleňákem se tam musel štingrovali, že jo? Ne, tak tohle jsem to neviděl, já jsem vůbec neviděl, ale tak Smoly ho všichni znají, že jo? A je to taky výborný hráč, ale já se nemůžu tam jít do Plekyho, že jo? A někdo tam nesmysl nebo ní potom šel a Pleky má odehráno přes tisíc zápasů v NHL, je to legenda český hokej, tak tohle se podle mě nemůže dovolit jako nikdo od nich, aby tohle tam na něj skočil, jako jo? Tady to jako nejde. Ještě k tomu závěru člověk si říká, kde se vzali ty velké emoce už ve čtvrtém kole extraligy. Já právě vůbec nevím, já jsem to vůbec neviděl, takže já vůbec nevím, jak to vzniklo, ale bylo to vyhrocený vlastně celou třetí třetinu, už tam bylo takový,
Jo, přece pískalo všechno, se nepískalo nic, prostě bylo to na obou stranách vyhrocený a vůbec nějak to dopadlo, ale my jsme rádi, že jsme vyhráli, to je pro nás to nejdůležitější. Ke tvý osobě, ty si přicházel do Kladna a říkal si vlastně po tom příchodu z Litoměřic, že by si chtěl konečně dokázat i v Opatrovej, že můžeš být ten top scorer, že můžeš ten tým tahnout tak, jako si tahnul Litoměřice. Vím, že je to brzo, 4 zápasy, ale přece jenom 5 gólů, není to maličko známka toho, že třeba tady na Kladně by to už mohlo být, že by si prorazil mezi tyto hráče v extralize. Jo, jak sám říkáš, jsou to první 4 zápasy, to vůbec nic neznamená, ale start je to pro mě úplně fantastický, to o tom jsem ani nesnil. Já jsem doufám, že prostě mi to bude tam dál padat, dál budeme sbírat body a to je to nejdůležitější, ale jsem rád, že věřím, že tady ta sezona může být fakt super pro mě. Říkám, mi to malý hřiště, to naprosto vyhovuje, takže na můj styl je to úplně ideální. Asi to prostředí, že zůstáváš na Kladně vlastně druhou sezonu po sobě, předtím se byl v Plzni, v Pardubicích, na Spartě, těch klubů si měl hodně, teď přece jenom větší šance se usadit, asi tak, jak i ten tým si zvyká v extralize ten druhý rok, tak možná i pro tebe lepší výchozí pozice. Určitě to byl můj cíl, aby jsme udrželi extraligu a já tu zůstávám. My jsme už jednali nějak v sezóně a můj cíl prostě byl jsem to spokojený, jestli se nám třeba nedařilo, ale prostě věci tady fungují jinak než třeba v jiných týmech, ale pro mě fungují 100% dobře, tak jak já to mám rád, že já jsem tady naprosto spokojený a já věřím, že mi dá vyhrát, proto jsem tady podepsal. Můj prvotní cíl byl tady zůstat na Kladně. Já si nemám absolutně na co stěžovat, já jsem tu šťastný.